Takže ahoj, já se jmenuji Lucky Luke a vítám všechny čutálisty a nejenom ty u hry FIFA World. Jak vidíte, jak jsme právě postoupili do 8. divize a teďka budeme hrát první zápas 8. divizi, tak uvidíme, jak to dopadne. Ještě pro informaci, hrajeme tedy ne single player, jak jste zvykli, ale hrajeme online ligové sezóny, takže nehrajeme ultimate team, že si tam jakoby skládáme týmy, ale jsou to vyloženě už ligové týmy, takže dáme si třeba Arsenal, na který jsem co třeba chci hrát, takže dáme už rovnou play match, dáme si tady Arsenal třeba a uvidíme, jak nám to rychle najde soupeře, pokud náhodou ne, tak by samozřejmě jsem to tady trošku střihnul, ale uvidíme. Minulý zápas skončil 2-2 a teďka tady máme, hrajeme proti Egyptu, které dokonce jdou i národní tým, jo, tak to je zajímavý, tak uvidíme, jak to tady dopadne. Proti teda Egyptu jsem nikdy nehrál samozřejmě, tak jsem zvědavý. Tak počkej, uvidíme samozřejmě, až nám to tady soupeř tak nějak jako odklikne, aby se mohli už, nebo až nás to spojí a mohli se konečně tak nějak vrhnout do zápasu. Já samozřejmě budu doufat, že do vítězného zápasu. Tak soupeř to odklik, tak si do toho můžeme pustit. Tak teďka uvidíme Flamíny, jak to dopadne, Welbeck. A přihrajeme na Sancheze, výborně. Zkusíme center, jestli to nepůjde, au, tak škoda, to tam pěkně to, pěkně, ale Welbeck nedosáhl, bohužel na balón, tak nevadí. Takže Santi Cazorla, no tak co to bylo, kámo, ale dobrý, jsem selek, takže Santi Cazorla, ten vypadá, že soupeř bude hrát na obranu, tak zkusíme vystřelit, ale škoda, aha, co se stalo teď tentokrát, jo, to byl asi offside, tak bohužel nic, jedeme dále. Tak, teďka výborně, obrana, Flamíny. Soupeř se nás tam Wilshere sice snažil obtěžovat, ale nepomohlo mu to, takže Sanchez. Tak přihrajeme tady na Wilshera. Ou, tak to je škoda, že ta přihrávka nevyšla, ale asi to bylo moc okatý, ale nevadí, Wilshere. Stále Wilshere, zkusíme nacentrovat, ještě uvidíme. A tady, no tak škoda, ještě zkus to. Jo! Sanchez dává gól. Tak tady to bylo dobrý, takže Alexis Sanchez nás posílá do vedení, tak to je paráda. Sice teda to tam bylo tak docela dost natěsno tedy, ani nevím jak to tam procpal, ale to nevadí, hlavně že vedeme 1-0. Tak uvidíme ale co myslí soupeř, aby se přiznal, hráče Egypta moc neznám, jenom jsem tady viděl, že tam snad měl hrát El Sharavi, ale to nevím teda. Uvidíme, co jsem tam teda viděl v těch jménech. Tak, nevadí, máme balon teďka my, takže se budeme věnovat samozřejmě zápasu. Welbeck. Welbeck, škoda, že to tam ještě si nepodržel, ale nevadí, soupeř u balonu. No nebo soupeř jsem tady u balonu, to vadí, ale tak snad to nebude nic. Ty vogo, takže nějaký Salah nám dává góla. Ojojoj, no nevadí, tak ještě samozřejmě není všem dům konec. A já se samozřejmě budu dál snažit bojovat, aby jsme samozřejmě urvali to vítězství. Takže 1-1 a my teďka teda samozřejmě jdeme dále a já doufám, že teda urveme to vítězství. Takže Sanchez, no pardon, Wilshere, teďka Sanchez. Zkusíme to na Welbecka a výborně Welbeck. Zkusíme to přihrát a tak tady to je dobrá práce, Santi Cazorla dává na 2-1. Tak teď to se povedlo. A uvidíme co dále tedy. Co vymyslí soupeř, tady píčkuje. A výborně, Sanchez vzal balón. Tak teďka nás tam nedal. Zkusíme to asi opět naší, zkusíme opět přihrát a Welbeck nevadí. Škoda, ještě Welbeck tam byl šanci, bohužel nic. Tak samozřejmě pozor na Egypt. Já teda fakt vůbec nevím, kdo tam hraje v Egyptě, to se klidně přiznám, takže Wilshere, Sanchez. Tak výborně si tam trochu prokličkoval, zkus mu opět nevyšel. Tak kdybyste tam zase někomu přihráli, tak zkusíme vystřelit, ou, škoda, škoda. To byl Oxley Chamberlain, jsem si tam nevšiml, všim teda dobře, když nevím přesně, takže teďka rozehrává Wilshere a uvidíme, kam to pošle.
A jak to dopadne? Tak hlavička bohužel nevyšla. Oxley Chamberlain zkusí ještě takhle vystřelit, to byla ale spíš taková propagační střela, no nevadí. Rozehrává brankář soupeře a Gibbs to. Ale Gibbs zachytil balón, Wilshere. Tak to mohlo být dobrý, kdyby to jí mohl projít. Tak výborně, Wilshere si tady prochází. Zkusíme přihrát, tak to jsem asi možná moc teda spíš přecenil. Nevadí, takže je to 2-1 pro nás, ale myslím si, že bych měl soupeře více přitlačit. Protože si myslím, že na to určitě máme. Takže jdeme na druhý poločas. Pak teda tam, jestli na to nezapomenu, tak tam dám určitě ještě Rosickýho. Tak počkáme na soupeře, jestli teda to neodpojí nebo co. A samozřejmě se vrneme do druhého poločasu. No tak víš to, kamaráde, už jako mohl trošičku, jako pěkně. A nic, tak my se uvidíme, až budeme ve hře. Tak, soupeř už nám to tedy pěkně tady už zase už odklik, nebo prostě už můžeme hrát. Tak jdeme samozřejmě už teďka hrát a doufám, že druhý poločas bude ještě lepší jak ten první. A že teda samozřejmě vyhrajeme. Nebo samozřejmě, že doufám, že prostě vyhrajeme, samozřejmě to tam pochopitelně asi doufá každý. Tak to byl faul, tak nebyl nakonec. Tak soupeř stále u balónu. A výborně, tak, no dobrý, tak nakonec to vyšlo dobře. Obrana si s tím nějak tak poradila. Tak Mertesacker, nebo Martesacker. Oxlade Chamberlain. A sakra, tak kamaráde, to se má přehrát trochu dřív. Tak teďka uvidíme. Tak. Uf, ale výborně nás podržel brankář teďka. To teda bylo těsné, ale brankář nás teďka podržel. Tak uvidíme, co tedy samozřejmě teďka myslí soupeř. Tak rozehrál nakrátko. Tak výborně, nevím, kdo to tam odkopal, teďka je Welbeck. Škoda, že to nevyšlo. To soupeř nás teďka docela tlačí, takže bacha na to, aby se nám to ještě nevymstilo, že jsme pak nedali ty góly. Výborně, Welbeck. Tak, letělo by to trochu dopředu, chlapci. Tak zkusíme na... No tak to jsem... Já jsem to chtěl zkusit dát na Welbecka, bohužel to nevyšlo, ale teďka ještě šance. Výborně. Takže teďka je tady u míče Wilshere. Tak zkusíme. A tak... Aha, takže to byl offside. Škoda. Škoda, škoda. Nevadí. Takže rozehrává samozřejmě soupeř. A vidíme, kam to pošle. Martesacker to odhlavičkoval, nebo prostě... No odhlavičkoval, tak, ale teďka bacha na to. No tak tady to nebylo moc dobrý, ale naštěstí brankář nás opět podržel. Šťastný, teda vlastně tam chytá, no. Teďka jsem si vzpomněl. Jsem úplně zapomněl, to tam chytá, tak. Ale teďka rozehrává soupeř, tak vidíme opět nakrátko. Ale tam už bude Oxley Chamberlain, výborně, tak ten si tady trošičku prosoluje. A výborně, tak Welbeck není v offsideu, tak to by mohlo být dobrý. Asi tam nikdo nenaběhne, no nevadí. Ale ještě tam zkus skoro, že to tam... Ne, to jo, dobrý, já jsem právě myslel, že vystřelí, nevystřelil. A výborně, Welbeck, jo, Welbeck dává gól. Takže na 3-1, to je super. Takže Danny Welbeck zvyšuje na 3-1 a to už vypadá pro náš tým velmi dobře. Tak uvidíme tedy co dále. Zatím se soupeř neodpojil, ale tak to ještě není ani tak velká výhra, nebo zatím, ale občas se samozřejmě soupeř je odpojí, tak uvidíme tentokrát. Tak, soupeř stále u balónu, ale výborně, tam se to musí naše obrana pohlídat, výborně Oxley Chamberlain. Tak, výborně to tady prosprintuje, uvidíme, jestli tam přihrajeme Welbeckovi. Uděláme to srabácky, ale nevadí, ale ještě tady Oxley Chamberlain. A je to 4-1, tak to je výborné. Co víc bychom si mohli přát. Tady byla taková teda zvláštní oslava, spíš takový bourání, tak nevím, jestli to byl Bůh, nebo co se stalo. Je to 4-1.
A Welbeck opět u balónu. Ou, tak tady to byl ten, to byl faul, ne? Tak asi ne, rozhodčí říká, že ne, tak nevadí. Tak Wilshere stihne to, výborně, stihnul to a máme roh, tak je to dobré. Jo, vlastně to, no tak to už nemá smysl tam dát ani ty Rosickýho, no já jsem na to zapomněl, jsem chtěl dát Rosickýho. Martesacker, škoda. A výborně, ještě tady, škoda, nevadí. Tak, Martesacker, s tím jsem nestřílel, tak zkusíme střelu z dálky. Oh, no tak to teda nebylo vůbec špatný. Tak to škoda, tyjo, to by bylo velmi dobrá střela. A nevadí, je to tady 4-1, teda konec, jestli se nemýlím teďka. Jo, 4-1, takže góly dál. Sanchez, Santi Cazorla, Welbeck, Oxlade, Chamberlain a u nich Salah. Tak se ještě podíváme na statistiky a to bude konec tohohle videa. Takže držení míče pro nás 58-42. Střely na branku 10-3 a to je asi tak všechno. Takže pokud se vám toto video líbilo, určitě budu rád, pokud zanecháte like nebo nějakým způsobem třeba pokud chcete sledovat má videa dále, tak třeba odběr. A samozřejmě, jak jsem říkal, už předtím je farmingu, toto je taková zatím taková náhrada za farming, protože tak zhruba za 2-3 týdny snad se k tomu zase vrátím, až zase budu mít náladu. Takže to už je ale konec tohle videa, takže se mějte.